Poslední letošní zápas odehráli hokejisté Vsetína proti Sokolovu. V první části hry branka nepadla, ta přišla v úvodu druhé třetiny. Rob nejprve trefil beton, ale po dorážce už Michajlova překonal. Velkou šanci měl Kysela, který byl před brankou hákován a bylo nařízeno trestné střílení. Ten šanci využil a střelou mezi nohy Žukova srovnal skóre na 1-1. Skvělou nahrávku od Berzinče dostal Rob, který poslal Vsetín do vedení 2-1. Sokolovu se znovu podařilo srovnat, když z pravého kruhu pálil Kverka. Svou přesilovku využili i domácí, střelou od modré se prosadil Smetana. Hrálo se v plném počtu a Baník opět vyrovnal. Třetí gól hostů zaznamenal Pól. Rozhodující branka padla v 54. minutě, když Vracovský ujel sám na branku a střelou k tyči určil konečný stav zápasu. Vsetín tak podlehl Sokolovu 3-4.